Dobrý den. Dobrý Objednal den. jsem si zde sedadlo na jméno Bad Grill na film Kniha tunelů. Počkejte chvilku, podívám se. Ano, tady... A ještě bych chtěl velký popcorn, pití a kuře. Ano, tak nejdřív tady máte lístek, je to sál 1 a vydržte chvilinku. Kuře, popcorn, voda... pití, kuře a popcorn. Přeji příjemnou Děkuji. Zábavu, je to sál 1, červené sedadlo VIP. Děkuji. Sál 1. Tamhle je VIP sedadlo. Světla ale hezky svítí. O, se to začne. Noční můry. Musím něco dělat. Vezmu si z krabice svůj motiku a půjdu na zahradu něco vykopat. Nádherné kutičky. Něco zasadím. Třeba tady. Nic nám zasadeno. Krabice. Co v ní je? Deník, mapa. Musí přečíst. Uvidíme, co mi bude. Deník nějakého starého bude. Mé jméno je Aston. Jsem horník a žiji v této nádherné vesničce. Tak a tady bydlí můj soused, jmenuje se Adam a neskazí žádnou legraci. Dobrý den. Uj. Tak, tady bydlí náš poustevník, je to opravdu hezký dům. A tady má hned před domem kašnu, musí to být opravdu velmi pohodlné, ale pijeme z ní všichni. Tak a konečně se dostáváme na tržiště. A dnes je bohužel prázdné, protože náš bezvadný starosta vzal skoro celé město na oslavu do restaurace svých narozenin, ovšem jenom na mě zapomněl. Toto městečko je proslulé svým nerostným bohatstvím. Nyní vám ukážu naše nerostné doly. Tak, toto jsou naše doly. Pod zemí skrývají velké bohatství. Hned vám přinesu něco na ukázku. Wow, diamanty. Víte to? Co jsem vám říkal? Velké nerostné bohatství. Všem toto město není jen krásné. Občas tu vypukne zlatá horečka a lidé odejdou a město zpustne. Tak, včera vypukla zlatá horečka, lidé začali odcházet a stále ještě. Velké davy odcházejí a město postupně pustne a stává se zničenějším a zničenějším. Ta naše město se stává čím dál tím zničenějším. Dokonce už je náš starosta odjel. Je to velmi děsivé. Lidé hromadně opouštějí toto město. Já bych to nejraději udělal, ale bohužel nemohu. Mám určité závazky. Lidé těží, kde mohou. Ale náš důl je úplně nedotčen. Není to podivné. A všichni lidé z tohoto města odešli. Velkou část města jsem opravil a to jsem už nezvládl, tak jsem zasypal. A bohužel, nějakým nedopatřením jsem si zasypal i svůj důl. Takže ho budu muset kopat znovu. Nejspíš si zde vykopu důl. Je to velmi zajímavé místo. Co jsem to tu objevil? Nějakou díru?
Dva. Pána to tu je zajímavě. Nejspíš si ještě půjdu uložit do své bedny ten svůj deník. A pak se tam vydám.